Já šel, jo? Jo. Máme 4 metry, což už je masakr. A Ivan jede. 20 zoom. Jeď Ivanek. Čekáte na to šéf. Ivan se tam pokládá, podívejte se na ty ruce, tam proráží prostě ten vzduch aerodynamicky. Chytává to, ale zase má to tričko od toho pasu do Makyberé zbytečně.